Hezký úterní večer, vážení diváci. Teď jeden nepolitický pořad v tom politickém maratonu dnešního dne, tedy VIP svět. Včera jsem tady věnoval celý VIP svět hodnocení Miss Czech Republic, která byla v sobotu. Bulvární média se tomu věnují jako do dneška. Teď se tam zkoumají různé domnělé nebo skutečné skandály, co se stalo, kde se stalo, jaká je která dívka. Tak a je vidět, že to Poutá pozornost. Já bych tady jenom poznamenal jasně, a to je jako typický příklad dnešních médií, kdy to odchází z, z televizní obrazovky, protože ten večer té mis sledovalo v průměru pouze 41 tisíc diváků. Tak to, když srovnáte smysl Československa nebo České republiky dříve, kde byly milionové sledovanosti, je naprosto jako mimořádné, že jo? nebo mimořádně nízké číslo. Ono to také bylo na vedlejším kanálu Novi Nova Fan. Takhle, teď jedna úvaha. To, že Nova to udělala přímým přenosem s přenosovými vozy s drahou produkcí a tak je jasným komerčním propadákem. Jo. Ale já jsem to tady říkal včera. Je tady z mého pohledu na Bíledni, aby Nova, která už ovládla českého slavíka, se pokusila o Tatiany Makarenko tu, tu mi skoupit. Nebyl by to první ani poslední příklad toho, kdy soutěž o nejkrásnější dívku jako získala televizní nebo mediální skupina. Můj odhad je, že ten, tento rok bude o Miss Czech Republic docela zájem a jestli Tatiana Makarenko uvažuje o prodeji, tak si myslím, že je správná doba. Myslím si, že pokud by teď tu společnost prodávala, která má ty smlouvy s tím Miss World a podobně, tak teď je to společensky na vrcholu a možná by mohla prodejem získat peníze, které ji zabezpečí jako pohodlný život až do konce, jo, na celý život. Je to možné? Jestli se je to staré, skutečně to nevím. To byl poslední uh, komentář k Miss Czech Republic a k tomu, k tomu gala večeru, který byl uh, v sobotu. Uh, další komentář. No, možná jste si všimli v různých, jako na různých serverech, že jsem si založil účet Hero Hero a že hodlám prodávat své soukromí na Hero Hero. Ne, ne, ne. Já si myslím, že doba čistého televizního vysílání je pomalu u konce, že obrazovek, které sledujete, je už více, že to není jenom ta teď už většinou plazma s dobrým sound systémem, kde si prostě pustíte svůj ob ob oblíbený pořad jako v tu hodinu, kdy se premiérově vysílá, že se koukáte často na mobil, na tablet, na počítač a tak, ale prostě musíme jít s dobou, a ten obsah, který tady vytváříme na Barandově, vám nabídnout i jinými formami, jo. Je to samozřejmě trošku upravené to Hero Hero, které dělám, je to trošku ostřejší, protože přece jenom není to televizní vysílání, ale budeme v tom pokračovat samozřejmě směrem k online, k digitálním formám a tak. Nedá se nic dělat, doba čistého televizního vysílání a stačilo, už je pryč a my musíme jít s dobou. Tak já se snažím teda. No. Další komentář. A ten je nepříjemný. Jo. Petra Svoboda, prostě nádherná moderátorka, televize nová, bývalá moderátorka, odešla z televizních obrazovek kvůli rodině. Jo. Ona je matkou dvou dětí, jejím manželem, a musím říct si bohužel byl Ondřej Křivka, 38-letý úspěšný muž. Oni si žili sami pro sebe, ona... Byla nebo je jako legendární kráska českých televizních obrazovek. Měli spolu syna. Petra Svoboda měla uh, druhé dítě z předchozího vztahu a stala se jako neuvěřitelná tragédie. Uh, on byl sportovec za založením. Oni si spolu vymazlili v jižních Čechách chalupu a na té chalupě v neděli, kdy bylo krásné počasí, si vyrazil na výšku na kole, po silnici, na silničním kole, což bylo jeho hobby. A uh, nepozorný nebo Prostě řidič Citroenu nedal mu přednost, srazil ho a už mu bohužel nebylo pomoci. Strašlivá tragédie, ona zůstala jako v šoku na dvě děti sama a samozřejmě naprosto nečekaně, protože Ondřej Křivka byl ve skvělé zdravotní kondici, neměl žádné problémy na kole, jezdil často, znal to a přesto se tohle stalo, tak to upřímnou soustrast. No. Další komentář. Andrej a Monika Babišovi. To je zajímavý příběh. Jo. Oni oznámili před několika dny rozchod. To byl šok a blesk čistého nebe pro většinu populace. Mezi novináři se o tom tak jako spekulovalo a mluvilo už nějakou dobu, že to mezi nimi drhne, že to je ale až tak že je to zralé na rozchod, nebo že se blíží rozchod a rozvod, to jako se jenom spekulovalo. A je, je to jako pravda. Uh, oni oznámili rozchod, spekuluje se o... Vztahu Andreje Babiše s jistou mladou dámou jménem Aneta, která má pracovat v jeho týmu v hnutí Ano. Monika Babišová zachovala jako, jako dáma taktní mlčení, k té věci se nevyjádřila. Jenom jednou řekla před několika dny ke 20. Na, ke 20. narozeninám se, jejich syna, společného Frederika, že je to největší láska jejího života jako syn Frederik. A teď šokovali jo. Oni šli o víkendu na hokejové utkání české reprezentace společně, jako rodina. Byli tam společně, usmívali se Monika, Frederik a, a, a Andrej. A samozřejmě vyvolali obrovskou pozornost, jo, protože za A, jestli tedy ten rozchod platí nebo neplatí, k tomu se nikdo nevyjádřil. A potom slova obdivu, že takhle by se lidé po rozchodu vyrovnaní měli jako k sobě chovat. Já netroufnu si říct, jak dlouho už spolu jako nejsou, jo? jak dlouho ta bolest už jako přebolela nebo jak se s tím vyrovnali, ale je pravda, že zejména paní Monika teda ukázala velký nadhled a eleganci. Andrej Babiš se projevil jako chlapsky, to teda musíme uznat. No, a teď další komentář Monika Bagárová. Ach, ta teď nezažívá úplně šťastný období. Ona jako vyletěla jako Kometa. Je slušná zpěvačka, nedá se říct, že by měla nějaký mimořádný jako fyzický fond nebo jako hlasový fond, to určitě nemá, ale je slušná zpěvačka. Vystupuje i jako porodkyně v různých těch pěveckých soutěžích, ale jako vlastní výkon není ohromující, není špatný, ale není jako naprosto ohromující. To kompenzuje svým dejme tomu veřejným vystupováním, kde se stylizuje do role jako starostlivé matky. To se jí podařilo ustát, ten rozchod s svým jako partnerem, s kterým má dceru, Makmudem Muradovem, se podařilo jakoby ustát Monice, jo? že špatný je ten Muradov, který opustil rodinu kvůli boxu a kvůli cestování do Uzbekistánu a tak dále. A ona jako zásobuje statisíce svých fanoušků fotografie mi se svojí dcerou a neustálým jako takovým tím maminkováním, jo? že nej, nejdůležitě. takhle, pro každou maminku je samozřejmě nejdůležitější uh, její dítě, to je jasně, ale když to říkáte každý den, tak je to trochu únavný. Jo? Já se přiznám, že na tenhle ten profil Moniky Bagárový na Instagramu se nekoukám, protože mi to přijde tro, trošku únavný, jo? ale tak jako funguje to uh, ještě k tomu ona ve svých vystoupeních jako přidala jako zajímavou show stanečníky, vystupoval tam Jan Bendík dost často a prezentovali se jako přátelé a, a vypadalo to jako pěkně. Já nechci říct, že to bylo jako kopie Jennifer Lopez, ale vypadalo to pěkně. Tohle vypadalo, že nebude mít konce. Takový ten usměvavý, jaký ten sluníčkářský přístup, že půjde stále nahoru. No a najednou jako narazila, což je takový Víte, ve sportu, v umění nikdy nevíte, kdy je váš vrchol, jo? kdy jste nejúspěšnější. To zjistíte až potom, když jdete dolů, že už ten vrchol měli za sebou. Jo? Což pravděpodobně teď zjistila Monika Bagárova při tom zrušení koncertu v té Outu aréně. A teď se jako spekuluje o tom, že prodala z těch 17 nebo 18 tisíc míst, který tam jsou, jenom 700 lístků a že je to fiasko a tak. Ona se k tomu moc nevyjadřuje, dává k tomu takové ty své velkolepé jako řeči, které ona umí, jako že má jiný životní priority a že ji už to nebaví a že, že, se chce věnovat něčemu, co ji baví více a tak. Ale prostě většinou zatím letím bývají peníze. Jo.